Po měsíci jsem se rozhodla sundat tento set twistů. Obvykle sety nosím 6 až 8 týdnů, ale tento byl na mě příliš dlouhý a už mi začal vadit. Takže vám teď ukážu, jak na to. Oddělím si vlasy, které už jsem rozpletla a postupně vytahuju napletené kousky. Najdu místo, kde končí náplet. Já používám k nápletu bavlnku, takže hledám uzlík. Pokud používáte gumičku, hledáte gumičku. K rozstřihnutí můžete použít buď nůžky na manikúru, já používám tyto na šití. Jelikož si sety naplétám sama a sundávám taky sama, tak přijímám to riziko, že občas do těch vlasů nebo do setu si střihnu. Uzlík nebo gumičku opatrně rozstřihneme a rozpleteme copánek. Pamatujte si, že čím déle set nosíte, tím horší bude ho rozplejtat. Proto vždycky doporučuji 6 až 8 týdnů. Teď je třeba každý pramínek rozčesat a vyčesat všechny vypadlé vlasy a usazeniny. Rozčesáváme postupně od konců ke kořínkům. Všechny vypadlé vlasy, usazeniny a nečistoty se vždycky usazují u kořínku, proto jsou tam ty místa tvrdší. A tyto žmolky je třeba dostat pryč. Čím déle set nosíte, tím tvrdší jsou ty usazeniny a ten dredík potom jde hůř vyčesat. A takhle postupně sundávám a češu pramínek po pramínku. Je velmi důležité to nepodceňovat a opravdu vyčesat všechny vypadlé vlasy předtím, než si půjdete umýt hlavu. Pokud to nedodržíte, tak se může stát a je velmi pravděpodobné, že ve sprše se vám z vlasů udělá jeden velký dret. A je velký problém ho potom rozčesat. A takhle vypadá můj rozpletený květák. Denně nám vypadne 100 až 150 vlasů, takže se nelekněte, kolik toho vyčešete. Tohle to jsem vyčesala já. No a teď už hurá do sprchy, pořádně si umýt hlavu.